Ahoj děti, podíváme se na stranu 43. Příklady na opakování. Cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou správná a označte je křížkem. Zde je nějaký geometrický útvar, Trojúhelník ne nějaký, a zde jsou tvrzení. Ta tvrzení budeme číst a budeme porovnávat, zda jsou pravdivá. Body KLM nazýváme strany trojúhelníku. Najdu si body KLM, ale to nejsou strany. To jsou vrcholy. Ne, nesouhlasím, vybírat nebudu. Další tvrzení. Úsečka KL je strana trojúhelníku. Vyhledám úsečku KL. Toto je úsečka KL. Ano, Úsečky tvoří strany trojuhelníku, proto úsečka KL je strana trojuhelníku KLM. Vyberu. Strany trojúhelníku KLM jsou správně popsané. Jak vypadá správně popsané? Jo, já už vím. Proti vrcholu je stejně pojmenovaná strana, ale malým písmenem. Takže vrchol K, protilehlá, strana K, vrchol L, protilehlá strana L, vrchol M, protilehlá strana M. I tohle vybírám. Trojúhelník leží v rovině. Je to rovinný útvar, ano, mohu ho vystřihnout, leží v rovině, to také beru. Vrcholy trojuhelníku jsou označeny KLM, ale pozor, to jsou malá písmena. A to teda ne, vrcholy označujeme KLM. A to ano. Ale popisujeme je velkými písmeny. Takže ne, toto vybírat nebudu. Zkontroluji řešení. Svítí zeleně, svítí všechno zeleně. Zopakoval jsem si několik základních vlastností popisování a trojúhelníku, takže myslím, že se to bude hodit. Tak se do toho puste taky.